Další díl Hůl nebo uhni. Nicméně už takhle na úvod si diváci můžou všimnout, že se nenacházíme v natáčecím studiu na ŠTE, ale na Bohemians. A já bych tu rád přivítal u nás v podcastu Michala Hučíka. Míšo, čau. Ahoj, díky za pozvání, kluci. Míšo, ahoj. Ahoj. Příjemný prostory, ne? Ale no tak jak říkám, no, tak myslím si, že to je taky nějaká změna oproti tomu našemu studiu, když natáčíme, takže si myslím, že tady ty prostory jsou k tomu úplně jako taky ideální, to něco jiného, hodně do zelena, že jo, takže přesně samozřejmě tak. To je s tou Bohemkou spjatý. Já úplně na úvod bych asi tady na Míšu, protože samozřejmě první, co vyjede, když si zadáme Michal do Wikipedie. Jo, do Wikipedie a vlastně na stránky Bohemky a všeho, tak je tady jedna krásná věta, která jako by mě zaujala. Bohemka je pro mě příležitost spojit moji lásku k fotbalu s prací, která mě baví. První otázka, Míšo, na tebe, jak ty jsi se dostal k masérství jako takovýmu a vlastně tím, že jsi to spojil s tou prací, tak je to asi příjemnější pro tebe, protože celý život se pohybuješ v nějakém sportovním prostředí? Hele, přes sport, každopádně. Jo. Už jsem prostě začal jako malý hrát fotbal společně s hokejem, ale prostě nebylo to tak, že bych byl na profesionální úrovni a hodně často jsem byl prostě zraněný, takže jsem si řekl, že když jako nebudu profesionál já, aspoň teda profesionální sportovec, tak bych těm profesionálům chtěl alespoň nějak pomáhat a být u toho z profesionálního sportu. A vlastně stalo se to tak, že po základce jsem šel na střední zdravotnickou školu, na obor masér sportovní a rekondiční. A ještě tam jako bylo tam takové přemýšlení, že bych šel na toho fyzioterapeuta. Jo, že, no ale zaplať pánbůh to dopadlo tak, jak to dopadlo, protože Bůh ví, kde by to bylo, kdyby se to jako takhle teď nestalo. No. Ale hlavně teda přes ten sport jsem se k tomu dostal a tím, že jsem vlastně jako chtěl pomáhat těm profíkům. Hele, a fotbal ještě hraješ? Fotbal ještě hraju. Jo, fotbal hraju stále, ale už ne tak často. Už jako trénink si myslím, že dám první, až tady skončí sezóna. S klukama nechodíš? Ne, to by mě stálo asi hodně sušené, kdybych jako s nimi chodil do tréninku. No to zmíní, že jsi brankář, že jo? Jo, no já jsem vlastně začínal jako hráč, ale tím, že jsem chytal v hokeji, tak jsem se jako úplně nebál těch míčů a hlavně já teda teď říkám, že mě nebavilo moc běhat. Ani bruslit, takže jako jsem si stoupil do brány a tam mě něco trefilo, tak jsem už tam zůstal, no, protože přesně nebylo to tak namáhavý. No stoupne, že jo, něco chytíš nebo musíš, že nemusíš aspoň běhat. My když bychom to vzali teď trošku jakoby komplexně, to znamená tu cestu, protože přece jenom Bohemka to už je jakoby nějaká meta, nějaká stanice docela už velká, protože přece jenom už to má nějaký renomé, nějaký název, takže tam vlastně vzniklo to, že ty jsi vystudoval tu školu a pak si začínal nějakýma praxema někde nebo si masíroval i jakoby širokou veřejnost, čistě předtím, než jsi se dostal do té Bohemky? Je to tak, jak říkáš, nebo částečně, že vlastně už při nástupu na tu střední zdravotnickou školu a po nějakým tom prvním roce, kdy jsme už uměli nějaký základní hmaty a masáže, tak tehdy jsem dostal masérský lehátko a rozhodl jsem se, že prostě budu masírovat. Ať už to začínalo to sousedama v obci, kde bydlím, nebo kde jsem bydlel a vlastně furt jsem se tomu jako se snažil jako věnovat, děkuju. A vlastně furt jsem jako si šel za tím, že chci být u sportovců. No, takže potom po sousedech to byli kluci nebo prostě spoluhráči v týmu. Jo, a říkal jsem si, že jako když k tomu půjdu naproti, tak by to mohlo něco přinést. No. A přineslo to až sem Bohemku. No. A první vlastně klub fotbalový to bylo teda to Dynamo Budějovický? Jako masér? Jako masér, no takhle. Já jsem ještě začal vlastně u hokejistů univerzitní ligy Black Dogs, protože vlastně tam dřív působili kluci, se kterými jsem hrál hokej v ročníku za Motor a ty mi vlastně jako, já jsem se jich zeptal, když jsme se potkali, říkám kluci, ale nechtěli byste, abych vám masíroval a připravoval dresy, mě by to strašně bavilo. To jsou už mě tohle slyšet. To jako no. A já jsem, protože jako hráč jsem to jako, já bych to miloval, i když jsme to jako neměli samozřejmě v těch našich amatérských soutěžích, ale prostě už mě zajímaly ty videa, co všude možně se dívat na ty, ať už to byly Slávie, Sparta, nebo kde to prostě nabízeli ty videa,
Tak mě to zase to hrozně líbilo, jak to byly poskládaný ty drezy a všechno možný a ty frajeři tam letí s flaškama na hřiště. Jsi v televizi. No přesně, jsi v televizi, jo, že jo. No, ale takže to mě hrozně bavilo a tak jsem si řekl, že bych to chtěl jako se někde zkusit naučit a první byly ty Black Dogs. To jsem ještě při škole, teda potom na vysoké škole ještě, to jsem tam jako docházel, ale to nebylo nic jako na profi úrovni, to bylo vyloženě pro radost. No a vlastně pak první větší přišlo Bčko Dynama. To se mi ozval Radek Procházka, že vlastně skončil Venca Šabršula a že ten šel, myslím, do Prahy a šel do Slávie k mládeži. Takže jsem se vlastně takhle dostal k dynamáckému Bčku. Jo, Šábr, pamatujem právě ještě Vencu Šabršulu, který tam byl, takže... No trošku mi ujel koutek, jsem si vzpomněl na nějaký vtipný moment, co nám tam Venca ukázal na Dynamo, že mi ujel koutek, ale Venca mířil do Prahy a ty si ve finále o pár Venca zamířil do Prahy, to je vlastně, a já jsem ho pak ještě vystřídal na jedné pozici a to pak v té Slávii. Fakt jo? No, vlastně Venca mi pak volal, to bylo, protože takhle, ta cesta byla taková, že vlastně po Bčku Dynama jsem odcházel do Prahy a musel jsem začít ještě jako, takhle, šel jsem do Prahy přes Ameriku. Jsem to trošku blbě, no, ale, tak tam, to je docela ale tam to bylo tak, že jsem teda musel tomu Dynamu dát vale a říct, už prostě tady jako nebudu, protože jsem jel do Ameriky. A z Ameriky jsem se vrátil do Prahy na druhou vysokou školu, ale s tím, že jsem si začal teda hledat práci tady. No. A tam chvilku jsem byl teda bez žádného klubu, jenom jsem pracoval pro jednu agenturu jako masér, dělal jsem si klienty na sebe i klienty té agentury. No a díky této agentuře vlastně se ozvali volejbalový klub Lvy Praha, extraligový volejbalový klub, a tam jsem působil rok jako masér, jako takový jako kustot, až takový, všechno. No, jak bych to řekl, manažer přes hřiště. Manažer přes hřiště. Všechno okolo hřiště. No. Přesně tak. Jo. Zajímavá pozice. No, zkrátka, a dobře, byl jsem jako kruce tomu vedoucímu týmu a tomu řediteli klubu. Jako, a tam to bylo super. Tam jsem, sice jsem jako nedělal to, co mě baví, to masírování, ale byl jsem zase s tou kabinou a s těma klukama v každodenním kontaktu víceméně a to byla sranda. No a tam jsem po roce skončili, protože přece jenom mě to jako úplně nenaplňovalo, ačkoliv jako to bylo fajn, ale nechtěl jsem jako dělat všechno možné, chtěl jsem se věnovat vyloženě masírování, tak jsem to na chvilku odnechal, věnoval jsem se vlastně svojí klientele jenom v Českých Budějovicích, takže jsem se vrátil do Budějovic a asi po měsíci, ani ne, jsme začali řešit Sem Bohemku. Jo, takže zajímavý příběh, docela taky dost trnitá cesta, ale zaplať pámu, že to teda takhle dopadlo, že všechno je k něčemu dobrý i vlastně a že teď můžeš být tady v Bohemce. Jo. Celkově teda už jsi si asi tím hodně polepšil. Jak třeba vypadá takhle ten den toho maséra vyloženě třeba v nějakým jako tréninkovém procesu? Co to jako všechno obnáší? No tak můj den vypadá úplně jako... Já si nemyslím, že se nějak liším od člověka, který chodí normálně do práce, jako když to řeknu na 8 a chodí zpět domů. Jo. No. Samozřejmě je to trošku jiný v tom, že já třeba chodím dřív jako domů, ale každopádně ráno vstanu, tak vyvenčím psa a potom jdu do práce s tím, že tam já jsem možná divnej, ale chodím o hoďku a půl dřív, než jako jsou tam hráči. Hráči mají stanovený sraz, tak já se snažím být hodinu a půl tam být dřív, abych si připravil všechny možné věci, ať už jsou to vody pro kluky do flašek, nebo jsou to nějaké jako ovoce tam připravit. Sušenky taky. Ale ty tolik ne, jako ne. Není jich tolik, to je jenom jsem tam. Takže takhle si to připravím a já mám rád, když to můžu dělat v klidu, když se prostě u toho nějak extra jako nemusím honit jak pes. A to seš tam úplně jako vyloženě jenom ty? Ne, ještě tam je se mnou kustot. Ještě kustot to jezdíte má podobně. Spolu teda o tu hoďku a půl? No takhle, my spolu nejezdíme, já jezdím sám, tím, že bydlím kousek od tréninkového centra, tak bydlím sám, jezdím sám
a Kusto ten jezdí sem na Dělíček a z Dělíčku vlastně jede do té Uhříněvse. Když se trénuje v Uhříněvsi, tak do toho tréninkového centra jede tady odsud. No. A takže my se tam nějak potkáme, jak říkám, cca hoďku a půl před tím tréninkem a každý si děláme svoji vlastní práci. No a ono to tak vychází, že po půl hodině té naší práce tak už přichází první hráči. No, takže jako, a já, jak říkám, mám to rád, když už mám všechno připravené předtím, než tam přijde první hráč. No. Kdo to je ten první hráč? By mě první zajímalo. hráč je první na sraz? První hráč je Honza Schejbal. Tak oni jsou to tak vlivem, já jsem se ho ptal, vždycky se ho zeptám, co teď děláš tak brzo? No jasně, no. A on, no já musím odvést děti do školky, nebo do školy, takže jako, ale, takže už i kvůli němu jsem se teď jako chodím třeba už hodinu a 3/4 napřed. Jo, aby on nečekal venku, no. Ne, tak on odemkne většinou, jako tam správci tréninkového centra, ale to je spíš o mě, to je spíš jako jenom čistě o mě, no. A kdo jezdí třeba úplně jako na krop, na ten sraz na poslední chvíli? Honza Kovařík. Honza Kovařík to má většinou. Ten nestíhá. Ale to záleží. Praha Ucpana, že jo? No, je přesně tak, teď. Ale jako většinou Honza Kovařík je ten, že ten to jako uzavírá a pak už se může jít třeba na video nebo tak. Čekáme na Honzu vždycky, no. No, tak jako stihne to do srazu. Jasný, no. Tak pokutka, vědí, tak by byla. Jo, tak je tam, to pak hlídá Martin Dostal, to pak hlídá, no. To by kasa cinkala, ty vole. Jo, tak někdy je to těžký samozřejmě, tím, že kluci dojíždí, tak ta Praha přece jenom ráno úplně není úplně tak průjezdná, tak samozřejmě, ale to ty kluci už jako si dávají dost velkýho fóra, si myslím. Tomu taky rozumím. No. A jak to pokračuje teda dál vlastně? No a teda takže když pak se sejdou všichni hráči, tak někdo chce třeba jít na stůl ještě, že by se chtěl projet před tréninkem nohy, protože ten vlastně jejich den vypadá, takže oni když se sejdou a není video po srazu, tak mají s kondičním trenérem svůj trénink posilovně, nebo každý si dělá, co chce. Někdo právě přitom přijde třeba k nám na stůl a chce promasírovat nebo u kluků zaflosovat nohy. Jo. A takže jako to je na každém jedinci a s tím, že po tom, co začne trénink, tak já si buď dělám jako věci, že si tam umeju nádobí, po tom, co jsem tam jako vlastně způsobil za bordel při tom protože těch ranních přípravách, anebo se koukám na tréninky, jsem tam jako k dispozici, když prostě pro balóny chodím, jo. Do potoka. Do potoka jsem daleko naštěstí. Jsem ještě zaplať pámu nemusel, ale jako, tak tam je od toho ten Kustot, že jo, náš, ten Radek, tak ten taky jako samozřejmě chodí pro ty míče, ale jako někdy fakt jsme na hřišti a někdy jsme zalezlí u nás na fyziu a tam řešíme zranění hráče, jo, takže, no a když skončí trénink, tak pak je to čekání na kluky a většinou přijdou 10 minut po tréninku a už se to tam střídá, už jsem točí. No. Hele, a koho tam máš jako nejčastěji, prostě já nevím, přijde ráno do kabiny a řekne, hele, čas, letím za tebou, kamaráde, jako vždycky. Nejčastěji, no tak jako nejčastěji u nás je určitě Honza Matoušek, jo, ale jako oni tam všichni chodí pokecat k nám, jo. Každopádně tím, že vlastně se tam schází, tak nesedí v té kabině, tak chodí všichni k nám a tam všechno jako řeší a povídáme si a co kdo dělal a podobně. No, ale nejčastěji jako na stole, tak je to individuální, ale myslím si, že to asi ten Honza Matoušek, tak ten tam nejvíc trénuje, potřebuje největší regeneraci. No. Ale pak máme s klukama samozřejmě zaběhlý jako nějaký už i rituály, to typu, že třeba Lukáš Hulka chodí 2 dny před zápasem na stůl, ten musí jako, to jsou kompletka nohy a Honza Matoušek to má třeba den před zápasem. No. Ale jakože všichni 3 jsme tam zapojení, no. Jako určitě to není jenom o mně, že bych tam jako měl nejčastěji já ty kluky, když nemůžu já, protože třeba někdo přijde dřív a tak mi tam lehne, jo, tak si ho vezme zase fyzioterapeut, ať už Michal nebo Ondra. Jo. Jasný, no.
No, takže to jsou, takhle teda je tak nějak průběžně ten jakoby den tréninkový a pak samozřejmě tak. Ještě o víkendu se hraje zápas, že jo, tam asi se ještě liší to, jakou ty masáž zvolíš, jestli prostě, protože před tím zápasem vyloženě nebo v ten den toho zápasu si ta masáž jiná, než když masíruješ prostě ty 2 dny dopředu, takže tam asi taky jako té práce máš dost vyloženě v ten den toho utkání, ať už hrajete doma nebo jedete ven zrovna. No, je to tak, že vlastně když je trénink, tak když je po tréninku, tak vlastně ta masáž je taková prostě uvolňující, žádný rychlý hmaty, spíš dlouhý, táhlý. Jo, teď já jsem třeba takový, že jako hodně tlačím. Jo, takže řvou. No, ale... Účastujeme míňku. No, taky to je, ale to je... Neblbni. Musím být jako opatrný, čo, samozřejmě. Ale je to takový, že mám rád, když je ta masáž cítit, že to nechci žádný hlazení. Ale to mě zase někdy třeba krotí fyzioterapeuti, jako musím ubrat, jo, ale teď tam byla trhlina, tak vem si ho, už je to, ale něžně. Říkám, jasně chlapi, nebojte se. A pak? ne, jsem opatrný, jako, já bych nerad zničil práci, když potom doktor nebo fyzio na něm pracujou, tak bych jim to nerad jako ničil, nebo jako pracují na to všichni, ale oni mají větší tu. Takže tam... dostaneš instrukce opravdu, hele, netlač. No, ne, ale prostě je to prostě máme tady tenhle problém a nebuď tak drsnej na něj, třeba jako přijde, ale když to není zraněný hráč, nebo když to není hráč po zranění, tak to nechávají čistě na mě a jako nějak si do toho nekecáme, naopak si pomáháme, jako hlavně kluci mi pomohli mi, když jsem přišel, tak mi pomohli ohromně a je to dobrá parta, jako. A pak vyloženě samozřejmě, i když je tam nějaký to zranění, tak pak to asi jde přes toho doktora, po fyzioterapeuta, přes kondičáka, po tebe teda. Tak, přesně tak. Fyzioterapeut s kondičním trenérem jsou jako hodně v úzkým jako kontaktu, protože musí spolu řešit vlastně, aby ho dostali do toho tréninku. Jo, to já tam se přiznám, že tam jako sedím a poslouchám. Jenom, jo, a čekám, kdy mi ho pošlou na stůl. Ale většinou je to až po tom tréninku, že prostě ten sval je unavený, zatáhlej, tak pak tam je ta práce na mě, abych mu uvolnil, no, ale jinak je to přesně jak říkáš, no, doktor, fyzioterapeut, kondiční trenér potažmo a já jsem až jakoby ten, když to řeknu poslední. Ten vrchol. A kdo dá zelenou, že může teda... Doktor, ne? Fyzioterapeut s kondičním trenérem. Jo, u nás si myslím, že to jsou takhle tyhle ty dva, no, nebo je to tak, že když je poslouchám, tak je to fyzioterapeut náš, hlavní fyzioterapeut vedoucí, no. A samozřejmě ten zase jako řeší s trenérama do kolika procent jako maximálního zatížení může ten hráč jít, že prostě třeba po zranění nebo se necítí, jo, kluci vyplňují samozřejmě ty dotazníky, takže jo, tohle všechno máme jako, si myslím, ošéfení. Takže takhle si nám to shrnul pěkně, protože samozřejmě si myslím, že spousta lidí jakoby neví, co všechno to obnáší. Ještě bych se tady u toho pozastavil. Je tam vyloženě, protože samozřejmě už jsme se o tom bavili, že ta regenerace dneska už je jako dost důležitá, i jako asi stejně podle mě jak ten trénink, dřív asi to takový nebylo, tak samozřejmě dneska už se to vyvíjí všechno dopředu a je tam vyloženě třeba ještě někdo, kdo jako tu masáž jako vůbec nemusí, nebo vždycky je někdo, kdo prostě by řekl, hele, já tomu nevěřím, nejdu prostě na tu masáž, nebo kdo chodí minimálně, má třeba jiný styl jako nějaký regenerace. Já jsem nad tím nedávno zrovna přemýšlel, koho jsem ještě neměl na stole. A... Je fakt někdo takovej? No, já mám určitě, jako Kuba Šiman, náš třetí golman, nebo jako většinou to tak vypadá. Tak Kuba Šiman, tak ten ještě ani jednou neležel u mě na stole. Ten jako nechodí na masáže. Takže se neznáte ještě teda. Jo, to se známe, ale vynikající kluk jako mimochodem, ale že ten ještě mi neležel na stole a pak hodně málo Venda drchal. Nechodí ven, co? No, ale ten tak prostě ten nemá. No, hraje na hejbal o sušenky. Tak, ten nemá čas na masáž. Ten hraje na hejbal o sušenky, přesně tak, no. No ale jo, takže ten chodí jako pomálu, no. No. Kolik třeba fakt jako denně na tom strávíte času, opravdu na těch masážích? Kolik se fakt jako vrátíš, dostaneš se domů, že máš dneska padla hotovo? No tak vlastně je to různý asi, já jsem zapomněl vlastně říct při tom, jak vypadá ten můj den, tak když pak skončí ten trénink a kluci jdou k nám na ty stoly, tak je to samozřejmě rozdílný,
protože samozřejmě se to odvíjí od toho, jak ten trénink vypadal, jo, nebo jak celý ten cyklus, ten týdenní cyklus je prostě náročný, tak to se pak i odrazí na těch stolech u nás, kolik nám tam projde těch lidí, ale standardně to bývá, že jako nejpozději 2,5 hodiny po konci tréninku, jako já začnu vylejvat barel s jonťákem a začnu mít flašky a začne nějaký jako úklid a jdeme na oběd nebo jdeme domů, nebo každý se pak po svých. Jako jo. Ale vím, že třeba hlavní fyzioterapeut to řeší třeba jako, nebo vedoucí fyzioterapeut, pardon, říká, že to řeší jako dlouho ještě pak s doktorem, když pak třeba nejsou doktoři na tréninku, tak pak si telefonujou, no, jo. A já mám třeba pak ještě některé dny jako svoje klienty, takže jako někdy to třeba bývá i tak, že jako přijedu domů kolem 5., 6., 7. večer, no, záleží, jak ty klienty mám a kolik jich mám. No. Ale nebolí tě ruce z toho? Jako z toho masírování, no, jo, já myslím, že z masírování. Když to takhle poslouchám, víš, kolik toho fakt jako máš? Nebolí, jako samozřejmě někdy jsou dny, kdy jako mě bolí třeba prsty, ale jako to už ani teď poslední dobu jsem ani nemýval. Měl jsem dobrý trénink, když jsem chodil na praxe a pak vlastně do Lázní do Třeboně, tak tam jsem jako masíroval 22 lidí denně. Ty krás. Takže přes prázdniny. No. To jsou nějaký štrudly, no. Bylo nějakých 17 let a chodil jsem tam, tyjo. Brigáda to teda byla vynikající, jo. Ale 8 hodin v kuse pěkně, na 8 nebo na 7:30 do Lázní a ve 4 z Lázní domů a 22 lidí. Byly to jako nutno podotknout, že to byly 15-minutové masáže, jo, takže taková jako rychlovka, jo, ale... Rychlý šípy, takzvaně. No, přesně tak. Ale jako to, no stejně, když to jsem teda trpěl, no, to jako 20 jako, no. jsem si musel takhle, jsem měl nateklý ruce, musel jsem si je nechat obvazovat. Takže jsi v tomhle stylu jako obrněnej prostě, že už já si myslím, že jo, já si myslím, že tím, že vlastně jsem byl takhle na té praxi, tak to mi hodně pomohlo, no. Tak třeba na soustředění, na tom se taky podle mě nezastavíš, protože jsi zmiňoval, že záleží na tom náročnosti toho tréninku. Jo, je to tak, jako na tom soustředění to pak bývá samozřejmě taky náročnější, protože ty kluci tím, že jako nikam neodjíždí a jsou tam s náma na tom hotelu, tak tam jako se taky člověk pak zastojí třeba kolem 10., 11. večer. No. Ty krása, no. To je fakt jako, je to různý, no, ale ty se jim taky snažíš samozřejmě vycházet vstříc, jo, tak jako nechceš tam, nejdeš tam na dovolenou upřímně, jo, jdeš tam prostě pracovat a zkrátka dobře, když se nikdo nepřijde za tebou, tak ty by si měl za tím hráčem přijít a říct, ale pojď, vím, že máš tenhle problém, nebo bavili jsme se, tak to projedeme, jo, protože kluci mají třeba na stole jiný hráče, jo, takže jako snažit se být trošku iniciativní vůči tomu. Možná můžeš jít za Honzou Šimanu. Za Honzou, za Kubou Šimanu. Jo, promiň, za Kubou. Ne, za Kubou. Teď jsi se dostal, vidíš to. A zatím chodím, ale tam už je to sranda, no. Spíš jako pojď na masáž, říkám, no jasně. No a ještě teda, protože jsi říkal, že se to neliší tolik samozřejmě od té klasické práce, od těch 8 prostě do 5. Jak je to třeba s volnem, jako dovolenou jako takovou, protože ty asi si hodně jako iniciován do toho, kdy ten tým jako hraje, trénuje, takže ty prostě si tímhletím řízenej a to platí i na tu dovolenou. Jsem závislý na lize, že jo, vlastně. Jasně. A na našich trénincích s tím, že dovolenou máme po posledním zápase na podzim, to je vlastně do nějaký začátku přípravy, což bylo konkrétně teď 15. ledna. 15. nebo 5. ledna jsme taky měli teď. A teď vlastně to bude zase, až skončí teď jarní část, tak to bude zase, myslím, 2-3 týdny to vyjde. Ona je krátká, že jo, ta pauza. No, já jsem to počítal, je to snad 6 týdnů, 6-7 týdnů za rok, no, to vychází. No. Což vlastně je ještě možná víc, než mají normálně v práci, nebo tak nějak. No. Jak kdy asi, no, jak kdy, ale vlastně ty to máš jenom v prosinci, jo. Vlastně od půlky prosince to teď bylo do začátku ledna. No, a pak to je vlastně v létě, kdy teď to končí, myslím, všechno 25. května, mám za to. Ono je Lubo spíš jako otázka, jestli ty to vůbec bereš jako práci, protože je práce a práce. Určitě, no. To je dobrá, no, jako to je dobrý point, protože vlastně já jsem od samého začátku říkal, že ani neříkám, že chodím do práce. Přesně tak. Ale tím, že už jako, já nevím pořádně, jak to mám říkat, jo, já jsem třeba vždycky říkal, nebo za začátku jsem říkal, že nechodím do práce, chodím do kabiny. Jo? Jo, což je krásný. Že chodím do kabiny. Chodíš, jo, že chodím do kabiny a protože jako fakt dělám
a teď to řeknu, jo, práci, která mě baví. Miluješ. A fakt jako jí miluju a jako splnil jsem mi tím sen, že vlastně jako jsem u profesionálního klubu a že to je v Praze, že to, ale ono, i kdyby to bylo někde jinde, je to úplně jedno. Samozřejmě by to muselo dávat smysl, ale tím, že to je ta bohemka, kterou jako upřímně jsem sledoval, mám jí jako rád, tak prostě se mi to jako splnilo, ne? Ale teď konkrétně myslím jako ta práce, že jsem mi splnil ten sen, co jsem chtěl jako dělat, co jsem si prostě řekl na střední Prostě škole. furt mezi klukama, že na fotbal, v kabině. Jsem prostě v prostředí, který jsem měl rád, nebo mám rád a jako fakt jsem jako nadšenej úplně, no. Ale když jsi v té kabině, prozrať nám, kdo dělá v té kabině jako největší show v té Bohemce. No, největší show. Tak je showman. Jusuf, ne? No, s tím je sranda jako to, každopádně, ale ona s každým je sranda. Ale největší showman, no tak já třeba si vycházím nejvíc právě s tím Matým, s Honzou Matouškem vycházím jako, že my se tak jako nějak popichujeme, jo, teď samozřejmě mezí srandy, no, pak hodně s Martinem Dostálem, no. Tak protože oni si třeba ze mě kluci dělají srandu, že vlastně já jsem hodně říkal, že jsem jako hrál hokej spíš, nebo hokej jsem hrál víc na profesionálnější úrovni, jako v uvozovkách, než fotbal. A takže oni mě berou jako spíš hokejistu. No, takže to se, když je něco se stane v hokeji, tak okamžitě za mnou třeba Martin Dostál přiběhne, tak se jako bavíme. Ale showman jako takovej, no, to jsou Honza Schejbal má dobrý hlášky, Michal Reichl, ten je vynikající, ten jako když pak golman, tak ten když pak jako jsou vždycky jiný, že má svůj den, tak ten taky umí. Ale ten zase třeba teď, já jsem mu nedávno říkal nějaký vtip a on se vůbec nezasmál, říká, mě tyhle ty tvoje fóry vůbec jako nebaví. takže vlastně tak tady mi všenka nepokvete. No, takže jako to jako takhle, já beru jako asi největšího showmana toho Dostyho a s Matým, no. To jsou takový, co mě jako dokážu rozesmát, no. Teď ještě přemýšlím, s Aldou Čermáků se taky hodně zasmějeme. Jo, když máme duo třeba na stole Aldu Čermáka s Matějem Hybšem, tak to je jako to je člověk jde do kolem. Výživný. To je show. Přesně, to jsou jako velký kamarádi, takže to je jako ale je to, a přesně, je to o tom, že já chodím do práce jako, samozřejmě, někdy mě sere, pardon. No, ne, to je tady u nás je to v pohodě, ale jsou OK. Tady mě, jako někdy mě to teda jako štve to stávání, ale to, jak říkám, to je, do jiný práce bych taky musel stávat, jo. Tam to si člověk prostě musí zvyknout. A v kolik teda stáváš? Já se snažím vstávat tím, že mám pejska, tak v 6:30, no. V 6:30 stávám, ale z postele jdu, z postele vylejzám tak třeba v 7, ve 7:45. No, pak no, tam se spí do pochcání, no. No, přesně tak. No, to by spal díl, jako. Jo. A v rámci mezí. No ne, tak jako já mám, když je jako v obsovi, tak mám ho naučenýho, že dokud nejdu já ven, tak on nepůjde. Tak to máš prostě vycvičený. Jako, a když se mu chce, tak mě jako začne prosit. Co máš za pejska? Hele, já mám takovýho, já říkám, velkýho, malýho? Vestaje, vesnický tajemství. Vesnický tajemství? Krásu, hustý. Vestaj. Tajemňák. Vesnický tajemství, mám. No. Jo, takový ořech. Já zlátanina všeho možného si myslím, že to je. Když jsem si ho jako pořizoval, tak mi bylo řečeno, že maminka nebo Fenka byla pinč a otec pes se podrabal, takže já jako mám možná fotku, jako kdybyste chtěli vidět, ale to nám pak můžeš ukázat, ale to prostě on je dlouhosrstej a vůbec se pinči jako nepodobá, takhle to jako zkrátím. Zajímavý příběh, minimálně zajímavý jako. Tolik chcete mě za tou srskou. Je to tak. Lubošku, co tam máme přichystáno? No, na hosta. Asi jako takhle jsme to, bych řekl, tak nějak jako zrekapitulovali všechno, nebo dali jsme to do nějaký jako kostky, co se jako masérství jako takového jako týče, co všechno obnáší, samozřejmě ten servis pro ty hráče a tak dále. Ještě bych se zeptal určitě na ten dělíček jako takovej, jak to na tebe zapůsobilo, určitě, když si tady, jako jestli si pamatuješ třeba první utkání, co si tady strávil, vlastně na střídačce. Pamatuju, teď jsem to dokonce někde i psal, taky do nějakého rozhovoru, že to byl zápas se Slovanem Liberec. Aha. A bylo to u nich teda konkrétně. Protože já vlastně, když jsem přicházel do Bohemky, tak ten víkend, kdy jsme měli hrát proti Hradci, tak byly povodně, nebo byly záplavy, že jo? Tak to se celé kolo odložilo,
Takže vlastně mě pak, a mělo to být tady doma, takže já jsem se hrozně těšil, že to bude doma na Dělíčku, jo, uvidím ty lidi. A ono nic. Takže vlastně jsme jeli do Liberce, kam teda, ale jako musím říct, přijela jako velká dávka fanoušků, teda to musím jako říct, že tam snad bylo v tom kotli, když zařvali, tak to bylo prostě slyšet. Vypadalo to chvíli, že jdem doma. Ale takže tam to bylo jako fantastický. Teď krásný stadion, krásný zázemí, jo, a teď ty tam vlastně do toho takhle jako skočíš a já jsem teda už paradoxně měl nějaký svůj, jak bych to řekl, tutoriál tím zápasem, co tady ty maséři dělají, na co jsou ty hráči zvyklí, na Dynamo. Když jsme tam remizovali, to myslím bylo 0-0? ještě v srpnu, 0-0, přesně tak to bylo takový, že mě pustili i na tu lavičku si sednout, tak to bylo takový fajn a to neseděl jsem na lavici, seděl jsem v té technické zóně teda, ale tak to bylo takový jako proti domácímu prostředí. Já jsem teda nikdy v Dynamu jakože hráč nepůsobil, spíš jsem tam byl jako masér teda, ale tak známe, že jo, všichni. Jasně, no. Ať už se Radek Procházka tehdy ještě Kustot, nebo kluci jako Toši a Dan Cetl, tak to bylo takový zase, a je to hezký, někam přijedeš, konkrétně za těma klukama, pomůžete si nějakým způsobem, prostě něco, stane se, něco zapomeneš, tak je to takový to. Ale na tom Dělíčku, teď to byl pak vlastně zápas, ježišmarja. Tak ono možná už i v tom Liberci, že jo, když tam ty fanoušci jsou známí tím, že jako patří mezi to lepší, co v České republice máme, že tam vytvořili jakoby domácí prostředí, že do Liberce ty lidi jakoby nechodějí při vší úctě, tak to jako je. No, jasně, takže prostě aspoň ti tam vytvořili jako to domácí prostředí, ale vyloženě ten Dělíček to bylo týden na to teda? Nebo no, ale teď nevíš s kým. Teď mi to vypadlo. Jsme tě dostali, co? Teď mi to vypadlo, já se musím podívat, sorry, ale to je... Podívej, to se musíme zmínit. To se podívej jako no. Tyjo, teď jsem v úzkých. Ale dokud nám to účas najde, tak se zeptám tebe, Lubo. No. Protože tyhle ty maséři, že vždycky musí jako mazat na hrací plochu. Jasně. Už jsme viděli účase v televizi. Hučase v televizi jsme neviděli ještě pravděpodobně, nebo já jsem neviděl. Já taky ne. Hučas byl si v televizi. Ale všiml jsem se právě na té Slávě, když hrála ta Bohemka. Tak říkám, po tom zápase se tam nějak procházel, nebo to říkám, to znám od někať, víš, a právě Hučas a na základě tohohle to vlastně vzniklo celý, no. Ty hele, no mě tam neuvidíte na hřišti, protože tam znám, on tam běhá s doktorem náš vedoucí fyzioterapeut. No ne, jasně, ale třeba kdyby byl záběr jako na tu technickou zónu jako takovou, víš? Jo, tak to tam jsem, nebo jako takhle sedím tam, jako jestli jsem tam na kameře, to nevím, ale jako sedím tam a teď už se mi dokonce stalo, že jsem zmeškal gól teď proti Plzni, protože já vlastně po poločase si poklidím jak kabinu a aby tam nebyl bordel. No, teď se mi stalo, že to zasáhlo vlastně už do druhého poločasu a přišel jsem a slyšel jsem plzeňský fanoušky, jak řvou, no. Ty krása, no tam byl velký jako kontroverzní moment, tam už jsme to vlastně zmiňovali u nás v podcastu, takže asi tady z toho jako nasranost veliká musela být. Řešilo se to jako hodně tady v kabině třeba? Nebo jako jasně, nebo po zápase jako jo, tak kluci sednou a baví se o každých těch situacích, co se tam staly, jo. Upřímně já jako ty pravidla už taky tolik jako neznám, oni se mění každým rokem, ale... To je paragrafů. No, to je něco, jasně, ale jako tak já nevím, jako když bych tomu měl říct nějaký svůj vlastní názor, tak já bych prostě řekl, ať se nějakým způsobem sjednotí VAR a funguje to, ať se v tom každý vyzná. A jasně, no. Fakt jako po tom zápase třeba konkrétně, já jsem to řešil s bráchou, my se voláme po zápasech a já jsem říkal, já volám potom, aby prostě bylo vidět, slyšet, co si ty rozhodčí mezi sebou řeknou. Jako to bych mě taky, jako to bych chtěl taky slyšet, no. Ale teď jako nechci, aby to vyznělo, že si stěžuju, jako že mám sebrali góla, to ne. Já prostě spíš teď to řeším objektivně, globálně prostě o tom, co by se mohlo, nebo co by se mělo změnit na tom posuzování, na tom VARu, jo, protože nejsme to my, jenom Bohemka, nebo jsou to i ostatní týmy, že prostě jsou na tom. Každý prostě víkend se ten VAR řeší, že jo? No právě. No, tam jsme snad možná i dodávali, nebo takový můj názor na to, že vlastně ty top 3 týmy jakoby u nás, prostě ať už jsou jako různý ty kontroverzní situace, to 50/50, tak mi přijde, že vždycky se to přikloní k ním, no, což je prostě špatně, že jsou na tom bytý ty menší týmy v Plzních, no. V tom World Cupu taky, to zmiňoval i vlastně trenér v rozhovoru, že se to prostě přiklonila stranu Plzně. No. Já se omlouvám, že tady čumím do toho, ale já to fakt chci najít. To jako... my tomu rozumíme. Jo, tady už jsem narazil na
Bohemka Dynamo, tak to bylo venku, pak A byl doma? ten Liberec a tady, no jasně, Slávě. Ty kráso, no, tak to je... Tak to Pak, vidíte byla vaše. pak po Liberci byla Slávě 0-4 a tam bylo hotovo hodně rychle. Jo. Tehdy, no, to jako, a to ještě ke všemu, teď já jsem na tom Liberci, tak tam bylo vidět na klucích, teď už si to usmějeme, tak já jsem prostě byl nervózní, že jo, chtěl jsem hrozně, aby se vyhrálo, jo. No. Zároveň jsem nebyl masér, ale byl jsem i fanoušek v tu Jo, chvíli, jo. jako, což a úplně jsem jako to prožíval, no a pak vlastně doma tady, teď přijela Slávě, hromada lidí, že jo, no teď jako fantastická kulisa a Byl si teda fakt nervní prostě. úplně, no. Jako a z čeho si byl teda nervní? Jako z toho zápasu, jestli že nechci dostat gól, jak kdybych hrál upřímně, No. jsem se cítil. Prostě, stál v té bráně. No. A tady s tou Sláví to nervozita víceméně přestala ve 23. minutě, no. Protože to jsem říkal, no tak to už je v háji, no. To už jako nemám bys čeho nervózní. No, to bylo rychlý, no, ale takže to jsem se jako říkal, no tak to je takový blbej domácí start. Hele, byl jsi jako i nervózní třeba vlastně, že z té práce, kterou ty máš vlastně udělat v ten den toho zápasu? Protože Jo, že to třeba to skurvíš třeba ale nebo to jsem něco. vlastně nervózní furt, já jsem Jo. každý zápas, ale to je přesně, to je vliv toho, jak vlastně jsem říkal, že chodím 1,5 hodiny předem do toho, tak vlastně to je i nějakým způsobem si dávám toho fóra, že kdybych zjistil, že mi něco chybí, tak Což abych prostě to nějakým rozdělaný. způsobem vyřešil a vyřeším to většinou, takže právě ta skvělá parta těch fyzíků, že můžu zavolat a oni mi to přivezou, protože jezdí třeba půl hoďky po mně, takže jako, jo. A také to máme na zápas, jo. My jezdíme na zápasy, já chodím na zápas třeba 2,5, na domácí 2,5 až 2 hodiny před tím, než přijdou hráči. A protože hráči jezdí 1,5 hodiny před zápasem, před výkopem, takže vlastně jsem tady nějakých teda 3,5 hodiny před výkopem a ven jezdíme taky, abychom tam byli 2 hodiny předem, protože Tak mám se ještě fakt jezdí jako mám dopředu výhodu většinou, toho, že ne? ten, no, A vy jezdíte vlastním autem? Nebo jezdíte s klukama? máme auto jako od ligy tady přímo, co dávají klubům, tak sponzor, tak ten, tímhle jezdíme, no, to vždycky ráno naložíme a jedeme. A když se teď bylo třeba v Ostravě hrálo, tak to jedeme den dopředu. No. Jasně. Takže to a tam se jede teď celou vlakem, konkrétně kluci jeli vlakem, autobus jede vlastní cestou. A pak jenom přepraví. A pak přepraví s autobusem zase zpátky až po zápase. No. Ale autobus vlastně převáží ty věci, aby se netahaly vlakem. Jo. Takže nervozita teda říkáš, že je teda pořád, Jo, ale jo, je to ale- třeba o něco jako lepší v tom duchu, že už seš v tom víc No, jako zajetý, jo, určitě už jsi je to klidnější jiný, určitě víc. to je jiný, než to bylo na začátku, to bez pochyby, ale je to tam furt, no, to si myslím, že je ve mně, jako to, a myslím si, že se to jen tak jako nevymizí, protože já to nechci brát jako nějak lehkovážně totiž, jo. vůbec. Chápu. Já chci, aby ty kluci tam měli na co jsou Všechno. zvyklí Servis, a aby tam byl. aby tam byl ten servis a jako ten servis si myslím, že mají jako dobrý, jako i teď myslím od Kustoda a to a Můžou nám napsat, když tak pod video potom. No, přesně, tam bude napsáno, ten si vymejš. Kecá. Přesně. A takže to si myslím, že ty kluci jako, mě by to prostě mrzelo, kdybych jim tam prostě nedal ty nějaký gely, jo, No, jasně, no. protože bych je zapomněl tady na dělíčku. Ale na mě to fakt působí, že tu práci natolik miluješ. Svědomitě prostě odvádíš a máš to rád opravdu. No, strašně tak miluješ. mělo by to tak být, si myslím, upřímně, tak jako To taky souhlasím s tebou. záchranáři taky určitě milují svoji práci. Jako. Jinak by to nedělali. Tak. No, Co bys nám ještě tady pověděl? Já mám dobrý možná dotaz, ty možná k tomu budeš, Dejte se. nebo možná dobrý, uvidíme. Ale chci se zeptat na ten dělíček, protože chystá se přestavba dělíčku Jasně. a my to řešíme docela často u nás v podcastu, ty stadiony v té lize, protože ať se bavíme o druhé lize, kdo by eventuálně měl postoupit, tak třeba nemá stadion, nesplňuje to ty požadavky. I ta Bohemka vlastně to předkolo té konferenční ligy museli hrát vlastně na Spartě, protože ten stadion nevyhovoval. Tak máš nějaký informace, v jakém stádiu to je, jak to bude Jej. vypadat? No, Snad jsem tě nedostal. Ne, no, jako trošku jo. nebo i jako jak to nebudu vnímáte, lhát. víš, jako v kabině nebo něco takového. No, Bavíte prostě, se že... o tom? My to vnímáme samozřejmě, protože za náma z vedení chodí, jako, a když se něco někam dostane, tak oni to většinou jako vedení, my se to dozvíme buď z internetu, nebo to nám to řeknou a hned další den je to na internetu. Takže jako takhle to zatím vnímáme my a bavíme se samozřejmě, tak jako děláme si jako všechno možné, jako co bychom tam mohli mít a jak to bude vypadat. Jo.
ale jako nějaký bližší informace o tom, co bude kdy co bude postaveno, tohle, tak to vůbec jako nemám, to se ke mně vůbec nedostane. Upřímně ani jako pro mě jsou to informace jako v danou chvíli úplně jako nepodstatný. Jo. Já jsem spíš takový, že jako si počkám, až to uvidím. A co říkáš třeba na tu vizualizaci, co proběhla? To jsi viděl asi pravděpodobně? Teď někdy? No, ty jo, já další tribuna, ne? No, Jo, takhle, no tak to jsem viděl, tak to jsem viděl a jo, je to hezký, tak jako, hele, všechno nový je hezký. No, řekne, teď to samozřejmě musí sloužit, aby nějak hezky, ale nebo hezky, pořádně, aby to sloužilo. Každopádně, jako já bych to přál hrozně, aby to tady bylo, jako tak ty lidi to zaslouží, že jo? Když to vidím, jak to dopadlo v Pardubicích, jak to dopadlo v Hradci Králové, tak je to plná radost tam pak jet a jako seš v krásným moderním stadionu, jo, i na té Slávii, teď zase Sparta bude stavět stadion, tak se taky zase těšíš, jako, a to tam nemusíš hrát, jako těšíš se na to, že zase přeješ to i tomu klubu, aby tam jako měl. Českému fotbalu, že jo, celkem přesně tak, českému fotbalu, jako ty lidi na to chodí. A to je spíš vlastně, než jak vypadá ten stadion jako zvenku, zázemí. To uvnitř. Tak a mě zajímá přesně, jako reggae, tohle. Tak, jako samozřejmě, když bych chodil na Bohemku jako fanoušek, tak samozřejmě budu úplně nadšenej a to, ale mě jako ve výsledku pak zajímá a to je to, s čím za náma chodí, hlavně to vedení, abychom to měli poupravený tak, jak to chceme my. Jo, že prostě samozřejmě oni si k tomu řeknou svoje, ale jako přijdou se nás zeptat, hele kluci, máme to v plánu takhle udělat, není to blbý, jo, dveře dát takhle, jo, tak to za náma jako přijdou a my jim tomu řekneme, hele, ne, tady dveře nechceme, protože by tam bylo třeba mokro, že by tam třeba konkrétně by nakreslení dveře ze sprch jako do fyziomístnosti, to nechceme, jo, ať to obejdou kluci, takže jako takhle za náma chodí, ptají se, jo, ale to jsou všechno zatím jako návrhy a zatím se jako žádný jako finální návrh k nám ještě nedostal a to nevím, jestli teď je to nějak v blízké době vůbec jako v plánu, upřímně, jo. Ale co vím, tak snad v prosinci už by se snad mělo zaťukat na kámen. Ty znám vlastně i říkáš ještě před natáčením, že tady ta Bohemka bude hrát nadále, že jo? Mělo by to být vlastně, by se tady mělo hrát i během rekonstrukce, no. Což je hustý teda vlastně samo o sobě. No, jo, ale skloubit. Jestli to je tak to bude, jedině, jo, já nechci znít jako alibista, že jako vám na to nedokážu odpovědět spíš, jako, spíš jsou to jako informace, že který nejsou nějak podložený ještě asi a je brzo chápem. Jako na to. Jo, že jako možná asi blbá otázka z mé strany na člověka, který můžeme být rád, že se vůbec o tom můžeme bavit, že jo, jako, to je super, ale jako když to vezmu chronologicky, tak já jsem asi jako ten předposlední dílek, kde po mně už je pak možná asi jako uklízečka. Jo, jako nevím, teď nechci nikoho urazit, ale že jako jsem ten poslední, co to bude vědět. Tak, prostě, no, jako přesně. Jo, ale samozřejmě, když se něco stane, tak v kluci jako z toho našeho v vozovkách medical týmu, tak se o tom jako bavíme, jo, že nenecháváme si nic jako pro sebe, když je to konkrétně taková informace teda. No. Teď kdybychom odbočili úplně jakoby tady od tvý role jako na Bohemce, tak protože aktivně, ještě se to dá tak říkat, tak chytáš v Sokolu Lipí. Kolik stihneš takhle třeba zápasů za ten rok, by mě zajímalo, nebo jak musím opravit, já nechytám. Ty hraješ poli. No jako já jsem chytal, ale teď v Lipí nechytám, protože tam máme fantastický obrankáře. Takže na hrotu. Stoperoši. Stoper a hraju to. Čistíš to tam. Hraju to 4 metry za mým před stoperem. Takže na žádný offside, offside nehrajeme. Ne, vůbec tam jeden rozhodčí. Jako od velkého vápna nebo od brankové čáry na půlku a stačí. Aha. Co to je ještě za soutěž? Je to 9. liga 3. třída. Ideál. Jeho český. Okres Český Budějovice. No, teď hráli s Novýma Hradama kluci, prohráli 1-0, ale nastoupil můj mladší brácha. Jo. Zrovna si vybral Nový Vzal Hrad. to za tebe. Takže tím, že si nebyl, se prohrálo. A těch zápasů stihneš třeba? Takhle držet, ano. Pár těch zápasů stihneš, jo? Aspoň takhle jako... Jo, už jsem odehrál 2 zápasy, vlastně první jarní kolo v těch soutěžích. A do Kopna. Tak jsem odehrál ve Strýčicích. A pak jsem byl hned za týden proti Lišovu B a tam jsem sítil branku z penalty, ale. No, do prostřed dával?
Vikýř. Vikýř, jo, no tak pozor. Ty kráso, no. Já myslím, že bys dal dloubáček, Tonda Panenka, víš. No, nebudu říkat, kam to střílím normálně. Ne, neříkej to, aby to, ale, jsme tě ale nepropálili. jako mám prostě takovou teorii a No, takže zajímavý, ale no, takhle. Tak do Vikýře tyhle to jako jen tak někdo nechytí, jako pozor na to. No, tak Je přesně. to tak, no. Takže takhle, hele, já asi jako z mé strany takhle jako všechno. Ještě mě zajímala tady ta poslední informace, na kterou jsem se zeptal, jak je jako časově náročné to skloubit, což samozřejmě je, takže pár těch zápasů odehraješ. Nevím, jestli třeba z Denny ještě je samozřejmě tam nějakou otázku jakoby Mám. vymyslí a jestli jo, tak se na ní můžeme pustit z Denny. Já bych se tě rád zeptal, co máš jako nejvtipnější zážitek tady z Bohemky, z kabiny. Něco se zážitek. Těžký jako. Je jako fík. Ty bláho. No, teď takhle si vzpomenout, to je těžký, jako jo. Jako pro mě jsou to víceméně, já to trošku zaobalím, Dobré, protože to je, pro mě jsou všechny ty vlastně momenty jakoby v tu danou chvíli jako nejzábavnější. Jo, že fakt, a budu se opakovat, fakt se tou prací bavím. Takže ono se něco někde řekne, já k tomu hodím nějakou připomínku, jako nějakou rychlou odpověď, jo, a kluci k tomu zase si něco dodají a s tím se vytvoří jako ta sranda. Ale teď jako nějaká veselá vyloženě historka. nevíš prostě. No, tak to jako... Ale musel bych přemýšlet asi dlouho, ale protože ono, a není to tak, jako, že musím přemýšlet dlouho, protože žádná není. Jako, ono jich je právě tolik, že bychom to že jako to bychom se mohli bavit, no, tak asi jako fakt... Všechno prostě tak nějak, co... Všechno, no jako... Co stojí za to. Sranda je s trávníkářema, jako jak tady, tak i v Uhříně vsi, jo, s kustodem se smějeme po cestách, jo, to jako všechno to, ale že by to bylo nějak jako výbuch smíchu, tak jsem zatím ještě asi, neříkám, že neměl, ale že jako, nespomenu si zkrátka. Ani z kluků tě někdo takhle nerozesmál nějakým vtipkem, si říkal, že tady... Mě rozesměje každý vtip, jo. Já jsem, jo? I když není vtipný, tak já se jako ze slušnosti zasměju. To jsem měl šanci ho možná rozesmát, viď? ale se směju už. Ale že jako prostě já jsem taková povaha, že jako mám rád srandu a konkrétně jako vyhledávám tu srandu, aby prostě bylo veselo, jo. Někdy mám nutkání prostě po prohraném zápase jít a udělat srandu, ale vím, že se to jako nehodí, jo. Protože já bych chtěl, nechci vidět prostě jako zklamání, nechci vidět prostě, že se tam někdo byl gesta zmaru hlava v dlaních a prostě to. Ale samozřejmě je to sport a patří to k tomu, takže jako je potřeba si to trošku jako i vytipovat, jako kdy je vhodný říct nějaký jako for, udělat srandu a kdy je vhodný jako jít utěšit, protože zase ne každý je takový, že to jako přijme v danou chvíli, jo. Prostě je to o práci, je to o té práci s těma hráčema, s těma lidma. To má jako trošku si musí být psycholog možná malinko, ne? Když to takhle poslouchám. To zase bych úplně tak nezacházel, jako to spíš jako, teď jenom když tak nad tím jako přemýšlím, tak jako spíš jako takhle říkám, ale doufám, že to tak cítí kluci, že si tady jako neřeknou, že si vymýšlím, že jako fakt se snažím. A oni nám to napíšou, doufám. No, to já doufám teď, ale špatná recenze je dobrá recenze. Přesně tak, že aspoň nějaká tam je. Tak jo, Míšo, ale takže my moc krát děkujeme za to, že jsme mohli přijet sem za tebou na rozhovor jako takovej, protože samozřejmě z tohle nevyjde jenom rozhovor, ale teď momentálně ty diváci ten rozhovor slyšej. Takže za to ti patří velký díky. Veliký. A nadále samozřejmě přejeme, aby se dařilo jak tobě v osobním životě, tak v tom sportovním a i v Bohemce jako takový, protože samozřejmě, jak už jsme tady zmiňovali, tak ty fanoušci prostě to táhnou a zaslouží si určitě ten úspěch. A ten stadion. Jak na hřišti, tak i ten stadion jako takovej, protože i sami jsme i zmiňovali, že kolikrát jsem chodili na brigádu a tak dále. Takže si myslím, že to je klub, který si ten stadion oproti ostatním zaslouží taky. A z mé strany je to takhle všechno, takže ještě jednou moc díky. Já taky moc děkuju každopádně a i vám přeju, ať se vám daří jednak v podcastu, v osobních životech a že třeba někdy se jako potkáme jako na tom stadionu. No. Třeba jo? Třeba jo, no. Na dělíčku. No. Na Novém nejlépe. Kdekoliv. Budu za to moc rád. Ještě jednou děkuju za pozvání a budu vás nadále sledovat, kluci. Děkujeme, já jenom bych dopověděl myšlenku, že opravdu budeme rádi, když se sem zase vrátíme někdy na tu Bohemku, ať třeba nějakým rozhovorem, anebo jen tak čistě na fotbal. Jo. Ještě jednou děkujem. Něco na závěr, co bys ještě vzkázal úplně jako sladkou fanouškům jakýmkoliv, prostě fotbalu, všeho, masérům, něco řekni, Míšo. Jaký ten vtip, klukům řekni.
Vtip, jo. Ježišmarja, teď jsem slyšel takový jako, ale takový jako... Pojď do něj. Řekni nám ho. A my se nebudeme smát, Že šli dva a ten prostřední upadne. No, ale ono tak dopadne, že bude tak na takovýhle úrovni, ale že pobavil mě náš tady ředitel PR, tak ten mi teď řekl, jestli víš, jak poznáš, že ženská odbočuje doprava? Jak? Že pustí stěrače. No ale to tak vlastně asi sedí. Ale Míšo, dobrý. Se omlouvám. Ne, děkujem. Míšo, dobrý. Díky moc všem a mějte se krásně. Taky. Zatím. Ještě jednou děkuju. Čau, čau. Ahoj. Čau. Ahoj.